Zítra přijdu až ve dvě, jo? Jo, jo. Tak, ahoj. Čau. Jo, počkej, ještě salo. Jo. No. Ahoj. No, čau. Jsem ti říkal, že to je na mě moc složitý. Co je složitý? Co je složitý? Co je složitý? Spletl jsem si v té kně s teto. Jak jsi mohl splést Janu s teto? Byla tma? Taky jsem byl ožralý. No, dobře, no tak střízlivě bych to nikdy nedokázal. No takhle jsi to dokázal. Byl to tvůj nápad. Já jsem ti radil, ať se na ženský ty kašleš. No já nechci dopadnout jako ty. Jsem nijak nedopadnul, ne? Jsem dál než ty. Jo, teď už ani nevycházíš z bytu. Protože nechci potkat žádnou ženu. No o tom právě mluvíme, to s tebou vážný, tak mě nepoučuj. No. Jak dlouho už jsi nebyl venku? Od té doby, co odešla Eliška. Ale myslím na ně. Představuju si je, když si dělám dobře. No, ale žádnou jsem nemluvil. Bojím se k ním přiblížit. Mají kolem sebe magický vůně, nebo co to je. No, ale když se k ním dostaneš moc blízko, tak se do nich můžeš zamilovat. No a jakmile se do nich zamiluješ, tak tě opustěj. Kde bereš jídlo? Chodí ke mně jedna uklízečka, taky mi nakupuje. Ale z toho je to v pohodě, je cítit samém. Tak je úplně pitomá, takže to... No. Máš tady něco k pití? Jo, dej si co chceš, víš, že to je, ne? Jo, snad jo. Co máš s vysavačem? Ale... něco jsem si na tom zkoušel. Co jsi na tom zkoušel? Když s tím správně zacházíš, tak je to skoro, jako bys byl ženský. Jako co? Si to představ, ne? Jo, takhle. No. No tak to jo, no, tak to jo. Spíš se to nevyrovná, no, ale to lepší než nic. No to jo, to je znamená. No to, tak to je fakt, tak na Janu. Aby se ke mně vrátila zítra k někdo, tak si to ještě musím tam myslet. Existuje ještě jedna osvědčená metoda, aby se k tobě ženská vrátila. Jaká? Necháš se zavřít do krabice a odeslat na její adresu jako balík. No je to trošku riskantní, ale čistý, žádná magie v tom není. Balík? Poštou, do vlastních rukou samozřejmě. No to je nějaký divný, ne? Ne, na zpáteční adrese uvedeš svoji adresu, aby věděla, že je to od tebe. Dva dny v balíku, to se dá vydržet, ne? Samozřejmě musíš si sebou vzít láhev na vodu, taky láhev no, jasně, na to, jasně, že jo. Tak ty ses nechal nějaký ženský odeslat jako balík. Ne, jeden můj kamarád to zkusil. Kecáš. Nekecám. Nekecám. No tak jaký kamarád? Toho neznáš. A ty nemáš žádný kamarády. Ale tenhle recept je fakt dobrý. Tomu žádná ženská neodolá, to je útok přímo na srdce. Srdce. Jasně, tak ty ses nechal odeslat jako balík. Kdo tě odeslal? Jeden pošťák. Proč jsi nepřišel za mnou? Jsi byl tehdy pryč, no, ale fungovalo to. Fungovalo? Jo. Já myslím, že tě všechny ženský opustili. No tohle byla výjimka. Tahle mě opustila až potom, co se ke mně vrátila. Jo. No. Stejně mi to přijde trošku divný. Co máš s umyvadlem? Ale něco jsem si na tom zkoušel. Cože? Co to dá všelijak využít? Umyvadlo? Neříkej mi moucho, jo. Teď je to plný sajrajtu. Ta otoková trubka je čistá a denně jí meju. Ty už jsi vážně hotovej, hotovej. Naprosto hotovej, ty tvoje pomůcky. Pomůcky. No, jaký ty máš pomůcky? Ale jaký? No, počkej, jaký máš? No, jaký normální lidský ruka, ta. To je starý, prosím tě. Já od tebe začínám jistě. Co mě, o mě se neboj, jo. Já vím moc dobře, co dělám, víš. No, to vidím. Jsi do pořádku. Svůj problém s Janou, víš, a pak mi něco povíde. No, já si svůj problém s Janou do pořádku dám, ale ty se nad sebou zamysli. Petře, pojď mi s tím pomoct, jo, děkuju.